Tak co, hoši, obhájíte letos alespoň loňský bronz? Snaha bude přežít. Bude to určitě těžké, protože letos je i víc závodníků, takže se uvidí. Zacinká to letos? No tak loni cinkalo týmový zlato, tak já doufám, že když se o nás asociace o nás měli tak hezky stará, takže zase přispějeme trochu k tomu týmovému úspěchu a jinak si to tady hlavně užijeme a když bude nějaký osobní úspěch, tak to bude třešnička na dorty. Jirko, ty seš s loňským mistrem Evropy Robem Greenwoodem vlastně kolega. Naučil tě něco taky ze soutěžního lítání? Ano, tak on je můj šéf a vlastně v Anglii taky lítám soutěže, když tam jsou místní, že tam mají teda míň, ale je to něco jak mistrovství republiky u nás, že tam je vlastně celý víkend a je tam ekonomika, navigačka, prostě všecko dohromady. No a samozřejmě, když něco nevím nebo chci poradit, tak určitě poradí, ale určitě ty svoje takové nějaké tajemnosti si nechává. My se budeme snažit jet na jistotu tenhle rok, protože my jsme tu poprvé. Takže to je naše premiéra, no a budeme se snažit nejlíp, jak nám to bude. Jakou máte letos formu? Co myslíš, porazíte letos konečně toho Jurkeviče? To pak já vím, tak mašina je zatím celá a včera trénink jsme zalítli celkem dobře, no tak se uvidí, nebo to, aby jsme nic neskazili a aby pořadatel taky nic neskazil. Tepláčku, a jak letos přispěješ k pohodě na palubě ty? Tak vzhledem k tomu, že nás asi zřejmě čekají dlouhé etapy, tak budu mírným poklepem meda pozbuzovat a budit. Jak to šlo, chlapci, dneska? No, některé body uprostřed polí se hledaly obtížně, ale... Já budu mít možná jeden tak se třeba už. Dali jste všechny otočňáky, mede? No, snad jo, že jo. My si vždycky myslíme, že jo. Ale důležitý je, co si bude myslet pořadat. Bylo to úžasné, čoče, až nedoraz on týku. Ale kolik vás bylo? Ale mohli zbrat obod víc, čoče. Špatně jsme počítali a ponaučení pro příště. Tak mi sdělil své první dojmy z nouzového přistání. No, mohli tady udělat short přistání přes pásku. Myslím si, že bychom vyhráli na krátkou vzdálenost, protože jsme stáli asi tak na 20 metrech. Co, 6-metrový dek? 6-metrový dek? No, snad jsme něco trefili, no. Když jsme tam zprvu vůbec nechtěli letět, protože tam pršelo. Já netušil, že dokážu normálně navzdory turbulenci nezabít člověka, přeskočit hangár. No tak... Já nevím, snad jsme se to nechtěvali. 6-metrový dek bych byl takový rozhoupaný, že jsme mysleli, že tam někoho trefíme. A zbytek trati stál pěkně za piču. Až se vám někdy chcelo z rogala za letu? Ne, něco musí být vždycky poprvé.
line, I would like to ask the president of the Hungarian National Aero Club to address you all. The fourth place, Jiri, Vitka, and Ilona Rubáčková. Mede, tepláčku, konečně jste mistři světa. Jak se cítíte? No tak konečně se to povedlo, no, tak po více než 20 letech. tak je to takový pocit celkem dobrý. Co myslíte, že rozhodlo o vašem vítězství? No tak, že jsme měli malou spotřebu paliva na spotřebových úlohách, no a že tady tepláček našel většinu fotek, který nám pozadatel jedal. A kolik vám to tam vlastně zbylo v té nádrži? Nic. Opravdu ani kapka. Letos si lítal s novou navigátorkou, jak vám to šlo? Já myslím, že to bylo dobré, na to, že jsme spolu neměli odlétané prakticky žádné závody, letos jsme spolu letěli jednou jako přípravnou soutěž, tak jsem byl v podstatě spokojený a myslím si, že Petra si to užívala taky. No je to brambora, takže jo, je to super, chybilo nám kousíček na třetí, ale jsem rád, že to tak dopadlo. Já bych ještě chtěla dodat, že letadlo krásně klouzalo, protože jsem měla službu na mytí. A každý večer jsem ho tady pěkně vyblejskala. Možná jsme teda Ivošovi trošku tady setřeli trošku láček, protože jak jsme to furt leštili, tak tam možná trošičku bylo. Sedmý místo je taky krásný, my jsme spokojení. Tady se hodně kladl důraz na spotřebové úlohy, což nám dělalo problémy tady s Amoskem, ale nic jsme vyloženě nepokazili, líbilo se nám lítání, líbila se nám nápaditý navigačky, který Vincent připravil. A jak jsme chtěli, tak jsme přispěli několika prvními místy v etapách k tomu týmovému výsledku, který zacinkal, takže my jsme spokojení, že jsme s to užili, že jsme celí a že můžeme letět domů. Já mám taky velkou radost ze sedmého místa a ještě větší je ta radost s tím, že vezeme Michalovi celýho Amose, takže velký kámen spadne ze srdce zítra, že ho předáme a všechno bude úplně paráda. Ve Španělsku se spadli z medailové pozice na čtvrtý místo, letos je z toho čtvrtý místo. Jak jste spokojení? No, moc ne tedy. Ovšem, kdo je spokojený, že je mrtvola. Takže já si myslím, že teď už můžeme jenom gradovat. Pokud vydržíme teda to tempo. Brambora je nepopulární na první pohled, ale já myslím, že ani jsme možná tak vysoko nemysleli, takže jako spokojenost a hlavně hodně bodů pro tým, takže bronz v týmech a čtvrtý místo, co se dá dělat, ale je to tak a super za mě. Osmé místo, krásný úspěch. Co se vám na soutěži nejvíc líbilo? Mně se líbily některé
varování místních organizátorů, především o tom, jak útočí husy na letadla, protože my nejsme o moc větší, tak jsem se to trochu bál, ale někdy mám pocit, že když takhle varují soutěžící, tak nás to spíš poňouká k tomu se na ty husy letět podívat, místo toho, abychom se jim vyhli. Byla to velice náročná závodní trať, nebo velice náročné závodní tratě a to prostředí tady nakonec, co jsme přiletěli a poprvé to tady viděli, tak to bylo takový, jsme si říkali, tady se ztratíme hned, ale naštěstí se nám dařilo s Honzou prostě najít a zakreslit fotky přesně, takže si myslím, že to bylo pro nás výtečný a to 8. místo asi bylo zasloužený, když jsme mohli být lepší, kdyby nám nedali penaltu samozřejmě. Petře, jak se cítíš po své první velké soutěži? No tak byla to obrovská zkušenost, která vlastně člověku dala spoustu energie, spoustu síly a moc se mi to líbilo. Jste se inteligentně budete v televizi. Ajajajajaj. Tak to ještě jedin kvůli toho šary umejí. Dobrý, musíte zkontrolovat, jestli to natáčí. Je tam rekord? Je tam rec.